Zdravím vás, tady Kristýna z Brown Leopard a dnes vám ukážu, jak vložit tyto valentýnské nápisy do vaší fotografie. Otevřete si fotku ve Photoshopu a potom zvolte Select Subject. Tím vyberete postavu. Stiskněte Ctrl-C, Ctrl-V a skopírujete si postavu do nové vrstvy. Potom ve svém počítači najděte soubor s overlays, které jste si u mě zakoupili a pomocí myši přetáhněte vámi vybranou overlay do fotografie. Stiskněte Enter a přetáhněte vrstvu s overlay pod vrstvu s postavou. Pak upravte umístění a velikost nápisu. Označte vrstvu s postavou, vytvořte masku a pomocí černého měkkého štětce můžete dočistit výběr postavy. Přidejte novou vrstvu Hue and Saturation, odstín a sytost a vytvořte ořezovou masku. Pomocí kurzoru pak můžete měnit barvu nápisu a nebo můžete zvolit Reds a měnit pouze odstíny červené. Nakonec sloučíte všechny vrstvy v jednu a svůj výsledek uložíte jako JPEG. Moc vám děkuji za shlédnutí a budu se těšit zase příště.